Kurva! OK, doč, what the fuck, klasička, vole. Ve 3 ráno si budu muset schovat hru, mohlo to být náhoda z té minulý hry. Budem dělat, že to byla náhoda z minulý hry, OK, chat, bych nejradši měl Ignite, ale vole, budu se držet radama LCS Pro Players. A zkusím se naučit hrát, vole, pořádně ten skurvený. Já jsem magor, kámo. Já chci hrozně ten kill, kámo. Kurva! Jde v buši, že, vole? Šel reset? To mi neříkej, že šel reset. Co? Kurva! No to si mě děláš píču, že vzal blůčko. Když mordě za ulti typuješ ve stejnou dobu Včka, tak mu zrušíš ulti? Jo. Ale on jí má zno... What the fuck, co to bylo za... Viděli jste to? Kámo, říkám ti, že OBSko se ani nehlo. To byl normálně Riot servery. What the fuck, Riot? 10 let, vole, z garáže, já chápu, že to je prostě jenom garážová, vole, společnost, ale kurva. Čum na toho, má prostě Doran Shield. Já jako by, vole, já nevím. Takže nám to asi vyhovuje obou, protože přeskillujeme celý, vole, celou hru. Já jdu reset, já to píchám už. Jestli ho neresetnu, tak ho zabiju. Jak to, že ho vidím? To je dobrý bug. Ty buše jsou hrozně rozbíty, díky mi přijde. On prostě nepoužije tu ultinu. What the fuck? Nevím, no. Lee Sin na midu. Můžete mi vysvětlit, co dělá ten Mordekaiser v té hře? On furt nic nekoupil, má 115 CS. A nic nekoupil. Teďka je poprvé beka. Kurva. Co to tady děláš, ty čunťo? Dobrej roam, takový v pohodě roam, kámo. Takový do fíči. Vytříbenej roam do fíči. Ale ne. OK, nemá mě mordy aspoň. Ne, do píči, to bylo za ultinu. Mě na hovno. O, ten damage, ale. Damage může být, ty vole. Ta ultina byla hrozně lídla, já jsem chtěla na oba, vole. What the fuck. Tady je trash ještě. Kurva. Já potřebuji zabít toho Mordo, jinak to nepotahám. Musím ho zabít, jinak, vole, nemůžu jít 1v9 tu hru. To se šťurák, no. Lee Sin mě asi vyjebe, či? Nimbus Cloak, píčo, don't flash. Vteřina do Wčka. Mám kill, dobrý. Warf. To bylo v pohodě tohle. Ne. To zabijete, no asi. A kurva. Až si to myslím, to kombo. Tam toho Lee Sina ti říkám, že to kombo stálo Lee Sina hru. Tak to je na píču, no tohle. Ne.
GG. Tohle nám vyhrálo hru, ti říkám. Jestli ne, tak budu fakt smutný. To je free elo. To je free elo ten džin. Já, nice kurva. Že baited. Nice, ultnul Aphelia, který je úplně k hovnu stejně. Počkáme se, až vyleze. Počkáme, až vyleze. Du. Do píči, 1v9. Ten Mordekaiser hlavně intí, vole, od začátku hry. Tím, jak to hrál, jak retard. Jin open. Počkej, ten Jin jakoby nehraje ani. Je takhle, já myslím, že to zahrál jako kokot, ale on další dává open. Can we go Baron? No, radši no. Ne! Oh my god, I'm in thing. Please end this. Kurva. End. Poslední je Jin a vole, base could defnu. I can def. GG. Kurva, let's go! Může být chat, může být, vole, takovýhle hry, vole, si nechám líbit. Už kurva, máme damage. Vem tam bardu. 6 vteřin. Nice. Já taky nemám žádnou školu a užijím se v 31 letech, to je nice, malé kitus. To jsem rád a dohromě doufám, že vole se živíš, že prostě jsi šel za srdíčkem, no, to co tě naplňovalo. To je tvoje hra. Thank you man, není zač za boosting, gos. 9k damage morde. Pokáž? Morde dal nejmenší damage ze hry. Wow. Velice kvalitní gameplay. Giga Boomer plat 5, kámo, ten týpek to naposledy hrál, vole, před 3 rokama, podle mě. 9k damage jsem dal za supportem minulou hru, no, tak asi tak silnej byl ten Morde, no. Takovej support, který vlastně nic nedělal. Však jste viděl, mysnul úplně všechno v tom účku, který ho mě zavřel. To je strašně dobrý pocit, kámo, když máš to Vladimíra potom už na, jakože, 3 itemech až víc. Tak kámo, ono to fakt i skrz ty magic resisty to tak kurveně projede ten damage, že to je nádherný, ty vole. Kámo, mám 3 hry po sobě MVPčko. 3 hry po sobě mám MVPčko. To je kurva dobrý pocit. Kurva, nikdo nemůže říct, víš, že jsem potahaná mrtka, vole. Ah, feels good man. A tady ten Conqueror do píči, actually. Conqueror win. 174 her a 3,3 KD. Udržuju to ještě. Nechci být prostě zlej, ale já ti říkám, že ten Pike prostě není... Není s ním skoro možný se dostat, vole, do masteru, ti říkám. Čest takhle někde v dia 2 max. Tím, že Pike je prostě Pike, tak já nevím, podle mě ten... Nevím, chybí tomu čempovi něco, víš? Tak počkej, no já čekám. Jakoby na KD u toho Pajka pomalu nemůžeš koukat, že Pajk prostě žere ty killy. Winrate jde v pohodě, ale šel jsi z nějakého low ela, nevím. A jsi Pajk jako turbo one trick, jsi turbo one trick, když se podíváš na ty ostatní piky. Davemon. Toto je akurát 2000 odběratelů, toto čekni. Týpek hraje na NA Pajka na midu. Na challengeru. Kámo, co to je, dopíš ten komentář. Poslouchej ten komentář k tomu, co to dopíče za video. Zoe pushes pretty far, so that's caught. Panther Dragon's going in with the flank. Game of that is...